Nazdar, ještě se si zdraví, jsme u dalšího splachovacího dílu, tentokrát již 19. tuším. No a splachujeme z Marina Meneho z cechu Pohráři, je to s18.sevgame.cz server. Doufám, že nám spadne Epic, protože už nám dlouho nepad a my bychom potřebovali nějakou hůlku, tyjo. Potřebovali bychom hůlku, boty nebo něco prostě, něco, co je hodně špatný a to je co. To je možná tady tohle na všechno, ale to je docela dobrý, to se hodí. Samozřejmě, jak zadáme tady hospodu jenom, já teďka hospoduju, takže zadáme hospodu, no a přesuneme se k samotnému splachování, ne, vůbec nebudu zdržovat, protože to nemá cenu zdržovat, každopádně si zakryju oči. A doufám, že nám tady tíhle bojovníci, tohle ženská, to je elfka nějaká, to není bojovník, doufám, že nám budou držet palce a doufám, že nám spadne nějaká epická věc, takže já si ještě sundám zbraň, kdyby náhodou by to mohlo pomoct, ale to mu nevěřím. Tak, samozřejmě jsme 130 level, což je super, za což jsem rád, konečně jsme 130. A jdeme k samotnému splachování, se zakrývám oči a jdeme na to. Ještě se nedívám. Oh, na 300 ty! Na 300 ty! Uhu! Uhrozený klobou nosit jej vícekrát než jednou je Fauxpas. What the fuck is that, bro? Yeah! Tak to jsem úplně velice ultra rád, tyjo. Ty kráso, výborný, fakt super. Si musíme zatleskat, prostě musíme, výborný, super, to jsem fakt rád. Každopádně, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, pokud se nám zanechte dislike, nebo zanechte nějaký pěkný komentář, na který určitě zodpovím. Samozřejmě ještě napište potom k tomu návodu, co budete chtít za návody a ještě lajkujte komentář na tom čtení zpráv, ať vím, z kterého světa mám potom udělat videjko. Takže se mějte hezky a užívejte si života. Čau.